Tímto videem navazuji na video o tom, jak správně vybrat velikost gripu tenisové rakety. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se podíváme na možnosti, jak u stávající rakety, kterou už máme, můžeme grip mírně zmenšit anebo zvětšit. Pokud si vybíráme novou tenisovou raketu a váháme mezi velikostí gripu 3 a 4 nebo 2 a 3, tak je rozumnější si vybrat tu menší velikost, protože zvětšit velikost gripu tenisové rakety je přece jenom snazší, máme víc možností, než jak zmenšit grip. Pokud chceme zmenšit velikost gripu naší tenisové rakety, tak těch možností opravdu moc nemáme. Pokud by někoho napadlo sundat základní omotávku a zbrousit ten povrch, který pod ní je, tak to rozhodně nedoporučuju. Nejsem žádný expert, ale myslím si, že v domácích podmínkách nejsme schopni tento povrch zbrousit tak, aby zůstal zachovaný poměr stran a i hrany toho držátka. Můžeme vyměnit základní omotávku za nějakou tenčí. Běžné základní gripy neboli omotávky mají tloušťku 1,9 až 2,1 mm. Na trhu je základní omotávka od Babolatu, která má tloušťku jen 1,5 mm. Tak to je asi taková nejlepší možnost, jak zmenšit velikost gripu tenisové rakety. A další možností je to, že napneme horní omotávku, ale tím získáme jen zlomek milimetru, takže to nemá úplně velký vliv na velikost držátka. Navíc tímto větším napnutím omotávka ztratí některé ze svých vlastností a to úplně nechceme. Toto byly možnosti, jak velikost gripu mírně zmenšit. Nebylo jich moc. A nyní se podíváme na to, jak velikost gripu zvětšit. Tady těch variant máme přece jenom o něco víc. První možností je speciální folie, která se pomocí horkovzdušné pistole nataví na podklad pod základní omotávku. Tuto folii dříve dělal Babolat, ale podle jejich informací už tento produkt nedělají. Tak jediná varianta je se kouknout po obchodech nebo e-shopech, kde mají ještě nějaké skladové zásoby. A nebo možná je na trhu nějaký produkt od jiného výrobce, ale já jsem teda nenašel. Další možností je výměna základní omotávky. Zvláště u starších raket může být tato základní omotávka dost vymačkaná a tím ztrácí svoji tloušťku. Proto je vhodné ji vyměnit za novou a jak jsem říkal, tak ty základní omotávky mají různé tloušťky. Můžeme tedy vybrat třeba takovou, která má tloušťku 2,1 mm a tím mírně zvětšíme grip. Asi nejsnazší a nejspíš nejpoužívanější metodou, jak zvětšit grip tenisové rakety, je použití 2 anebo více vrchních omotávek. Tak to řeší třeba i někteří světoví hráči. Osobně tento způsob nemám moc rád, protože tím ztrácíme trošku na citu pro náš úder. A také někteří hráči upřednostňují držadla, které mají ostřejší hrany a těm nejspíš tato varianta také nebude sedět. Další možností je použití silnější vrchní omotávky. Ty se dělají v tloušťkách 0,3 mm až 0,7 mm. Někteří výrobci, například Technifiber, tento teda vzorně uvádí na všech produktech, kde je tady vidět tloušťka té omotávky, anebo i Snauer to uvádí. Bohužel někteří výrobci tento parametr u svých omotávek neuvádí, což je škoda. Pro mě je lepší varianta použít právě silnější omotávku než 2 tenčí omotávky na sobě. Před 2 rokama jsem hrával s raketami, které měly grip číslo 3, běžně používám 4. A právě jsem používal od Technifiberu omotávky, které mají onu tloušťku 0,7 mm. Jak říkám, je to za mě nebo pro mě lepší varianta, ale jako vždycky záleží na vás, na každém z vás, jaký z toho máte pocit, co sedí vám, těch možností vždycky je víc. Toto byly možnosti, jak zvětšit velikost gripu tenisové rakety. Tyto varianty můžete mezi sebou i kombinovat a dosáhnout tak většího výsledku. A odkazy na zmiňované produkty v tomto videu najdete dole v popisu. A chystám i další video na téma omotávek, ve kterém se podíváme na to, jak se liší, které jsou oblíbené nebo které doporučuju. A budu moc rád, když mi napíšete na Facebook, Instagram nebo do mailu vaši otázku ohledně omotávek. A pokud budu vědět odpověď, tak na ně i odpovím. A stále probíhá soutěž, kterou děláme společně se Sportobchodem.
Opět dole pod videem v popisu najdete odkaz na krátký formulář, který když vyplníte, tak máte velkou šanci vyhrát novou raketu Wilson Flash. A chci vám moc poděkovat za vaši zpětnou vazbu po zprávách, mailech, anebo když se osobně potkáme. Hrozně moc si toho vážím. Tak se držte, buďte zdraví a čau.